Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 8, strana 2, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte tabulku, tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynu vyučujícího. No, doplnit tuhle tu tabulku není žádná legrace, takže podle barev já si pro dnešek vyberu bílou barvu, ale vyučující vám nemusí zadat všechna bílá políčka. Může si také vybrat, jenom některé sloupečky. Tak já si pro dnešek vyberu tyhle ty čtyři sloupečky, ale já si asi ještě vemu pravítko, kterým si budu držet řádek, abych se v tom daleko lépe orientoval. Takže tady je bílé políčko 4 x 0 rovná se 0. Pravítko po posunu najdu v těchto čtyřech sloupečcích bílé políčko. 7 dosadím, 7 krát 1 rovná se 7. 6 2 rovná se 12. Stačíte? Tak, jaký je tady příklad? 5 3. Výsledek? 15. Poposuneme. Tak, který příklad počítáme? Ano, 4 krát 4 rovná se 16. Poposuneme tady 7 krát 5 rovná se 35. Poposuneme dál. 6 krát 6 rovná se 36. 5 krát 7 rovná se 35 a už budeme dole. Tak, krát 8, 4 krát 8 rovná se 32 a ještě 7 krát 10 rovná se 70. Tak, to je další možnost, jak vám vyučující může zadat práci v této tabulce.